Do zoo mají přivést slony a s nima bude spoustu práce, takže Dorota na doporučení vás všech přijala do zoo novou pracovnici, Týnu. A ta se do všeho vrhla naprosto po hlavě, bez bázně a Hany, takže zaučení mohlo začít a protože jí to šlo všecko opravdu pěkně od ruky, na první pohled se zdálo, že nic se nemůže stát, tak se Dorota rozhodla, že si vezme zaslouženou dovolenou, zajede si pěkně odpočinout na chatu, navštívit svoje rodiče, trošičku si třeba pohrát s nějakým legem, vyfotit si nějakou přírodu a nabrat síly, no jo, jenomže když se pak vrátila do zoo, tak jí spadla brada. A cože se to vlastně stalo, to si povíme příště. Ale dobrá zpráva je, že ty slony nám dovezou, ale napřed je musíme mít kam dát. Takže to bude náplní dnešního dílu LEGO Zoo. Vezmeme si na pomoc jeden takovej setík. Tenhle ten kreator 3 v jednom Safari dům na stromě, myslím si, že vyšel někdy před 4 nebo 5 lety. Už se momentálně asi 2 roky neprodává, nicméně já ho mám a vypadá to asi takhle. Přemýšlím, jestli jsem vám ho někdy ukazoval na videu nebo ne, už si úplně nespomínám, přiznám se. Každopádně je to hezký, roztomilej stromek, který doufám, že nám tam nějakým způsobem zapadne a my bychom ho využili jako tu vyhlídku na slony. Možná, že bychom udělali celkově jako safari a jelikož tohle bude rozdělený na 2 díly, tak bychom tam potom třeba v příštím díle zkusili přidat ještě nějaký další zvířata, protože k tomuhle byla takováhle žirafa, která je teda postavená z briků. Není to prostě jakoby jedna kostka. Ale o tom si ještě povíme na konci. Co z toho vlastně bychom jako zvolili, protože budete mi muset s tímhletím pomoct. Ale pojďme se pustit do stavby. Začít nemůžem jinak, než tak jako vždycky, to znamená millsplateou, což je vlastně zpevněná základová deska, na který je daná vrstva kostek a na to jsou dané plošky. Vidíte, že to nemám úplně vyplněný, protože to nebude celý vyplněný, budu tam klasicky ještě si vymýšlet další věci. Mám tady modul už existující z mojí zoo, jinak já vám celkovou zoo ukážu na konec videa, jo? Protože vím, že někteří jste si o to psali, že to málo ukazuju jako celek. Chápu, rozumím a beru na vědomí. Ale teď vám chci ukázat, jak tohleto, já zkusím trošku odsunout, aby to bylo líp vidět, jak tohleto zapadne do sebe a proč teda to mám tak, jak to mám nachystaný. Totiž takhle, když tyhle ty dva moduly potom dáme k sobě, tak tady není zábradlí nahoře, jo? To není úplná náhoda. Cílem téhleté stavby bude dát ten domek na stromě nějak asi přibližně takhle a umožnit těm lidem odsud jít do toho domku. Samozřejmě je jasně vidět, že momentálně ten domek je moc vysoko. Tady by se muselo líst po žebříku, že o to asi úplně zoo nechceme. Takže my musíme nějak vymyslet, jak ten domek snížit. Pravděpodobně odendáme tyhle ty briky dole. A pak jsem ještě koukal ze spoda, že bychom mohli ty světle hnědý velký oblouky vyměnit za ty malý a celý to ještě o jeden brick snížit i tady. No a když tu bude třeba jeden schod, tak to vůbec nevadí. Ale i tak to nebude úplně bez problémů. Protože podívejte se, tady je gauč, ze kterého je krásně vidět vůbec nikam. Protože my bychom ideálně potřebovali ten gauč na druhou stranu, aby z něj bylo vidět na ty slony ve výběhu. Že jo, tady budou. No, takže ještě budeme muset ten domek nějakým způsobem otočit. A taky jsem přemýšlel, že možná tohle není úplně nejpříhodnější místo na záchod. Takže nás čeká asi pravděpodobně poměrně dost modifikací tohohle toho domku. To bude víceméně asi tak nějak celkově náplň tohohle toho dílu. Tohle ale hravě zaplníme. Nejprve sem do téhleté mezery přijde klasický modul s vodou. Vidíte, že tady jsem zvolil různé barvy, abych jakože naznačil hloubku a ze zadu klasicky dal kostky, které jinak prostě a jednoduše nepotřebuju, protože jsou barevně
dost nevhodné pro moje vesměs přírodní stavby. Trošku bychom to mohli ještě zpevnit tady nahoře nějakýma dalšíma kostičkama. Takže já to tam takhle nalupkám a třeba ještě tady dáme takhle kámen, tak, ať to má nějakou zajímavější texturu a ten přechod do vody, jo, prostě ať to jezírko není tak odporně hranatý. No a tady bude vyhlídka, jo. Dáme sem pěkný chodník. Tentokrát jsem se rozhodl, spolu se synem jsme se rozhodli, že tenhle ten chodník tady bude takhle krásně plochý. Samozřejmě někde jsme nechali stady, že jo, aby tam šli dát figurky. Ale vidíte, že je to krásně čtverečkovaný, plochý, novej chodník, jako vyšitej. A pak tady mám tady tu věc, která se takhle ohejbá. No a tady si tak trošku hraju s legovejma trojúhelníkama, protože podívejte, jak ono to tam krásně zapadne. Jo, tady je jedna hinč, tady je druhá hinč. Podívejte, tohle se otáčí. A o délce 10 to tady krásně vytvoří tu správnou délku a sem ještě něco dáme, no. A teď se na to podívejte. Já když tam dám ten domek, který zatím ještě v původní podobě, tak já myslím, že to tam celkem padne. Teď když na to tak koukám, pokud ten slon bude tady, jo, a tady dejme tomu v záruby, mohly být ještě žirafy, že jo, tohle bude taková savana, takže to bude spíš takový otevřený a tam ještě něco málo samozřejmě dodělám. Ale pokud ten dům na slonu bude opravdu stát tady, tak on tady tu malou část jako dost silně oddělí od toho zbytku toho výběhu. A možná, kdybych tady udělal nějaký malý plot takhle, tak by tahle ta část mohla patřit nějakému malému zvířátku. Jestli vás jako něco napadá, co by se tam třeba jako hodilo, jo, a zároveň se to nachází v nějaký Lego formě, tak mě určitě napište do komentáře, já se nad tím taky zkusím teda zamyslet. No a zatímco se nad tím zamyslíte vy, tak já se jdu pustit tady do toho. Tak jak můžete vidět, nakonec jsem to vzal docela od podlahy. Byla z toho jenom taková nějaká střížka na malém vyhlídkovém místě, ale ať jsem dělal, co jsem dělal, tak ten domeček mi tam prostě neseděl, kolem se nedalo moc chodit, zábradlí už se mi tam nevešlo. Takže já myslím, že takhle to bohatě stačí. Hele, střecha pořád hezká, dal jsem tam tady ten plot, který jsem získal na Pubwallu v Praze a nechal jsem tam ten bílej gauč. A i když mi spoustu kostek zbylo, tak toho myslím nemusím vůbec litovat, protože takhle to prostě vypadá líp a je tam spoustu místa na to, aby tam ta figurka takhle přišla a tady si někam stoupla. Já jsem tam schválně udělal nějaký teda detaily, takže je tam ten gauč na sezení, který tam už byl. Tady jsem dal takovou menší krabici, kde si může některý z hostů třeba vzít takhle větev. S tou větví krmit, nevím, nějaký zvířata, co tam budou, ať už slony, nebo třeba samozřejmě v budoucnu žirafy. Tady je pak nějaká informační tabule. Použil jsem tu zelen, co tam byla, líbil se mi tady ten rozkvetlej kaktus, tady ten druhý kaktus, jo, nějakou skálu, takže to je super. Tady toho si zatím nevšímejte, a to je tady, aby to drželo a v závislosti na tom, co bude tady v té malé části, už nějaký nápad mám, tak bychom to když tak odendali, jo, ale teď momentálně je to ryze funkční záležitost, protože když já k tomu přidám ten druhý modul, vedle kterého ono to bude, tak můžete vidět, že to na sebe naprosto krásně navazuje. A tady ten chlapeček s vrtulkou, když tady vyleze po těch schodech podél toho pantera, tak buď to může jít, že jo, směrem k vám a spadnout, anebo může takhle jít nahoru a projít tady po tom mostku na to vyhlídkové místo. Ale s úpravama ještě nejsem hotovej, takže přijde na řadu tady ta CMFka, nějaká paní ve sloním munduru. Já jí teda sundám tu růžovou odpornou sukínku. Víš co, já jí dokonce sundám i hlavu. Já jsem si tady totiž na Bricklinku koupil tady tu tmavě šedivou hlavu, která nemá obličej. Tu tam nasadím, dám jí hlavu. No a ve výsledku na místo paní v munduru, tak je z toho taková pěkná socha.
se kterou se můžou děti vyfotit a která bude tady takhle pěkně umístěná, vedle toho zase nějaká informační tabule. No a aby nám ti sloni neutekli, tak jsem si přichystal takovouhle velikou, poměrně jako dost masivní dřevěnou zeď, kterou dáme zezadu. No a já myslím, že pro dnešek té práce bylo docela dost. Necháme si něco aj na druhý díl. Sem dáme mě, sem dáme malého sloníka a sem dáme velkého sloníka, který na mě cáká vodu neřád jeden. Takže se pokochejte nějakýma pěknýma záběrama a momentkama z nového výběhu. A já jsem si to zatím dal takhle dohromady a přemýšlím, že ten výběh té savany je nějaký malej, nebo možná problém je v tom, že ten slon je tak strašně velký. Protože my bychom do té savany chtěli ještě přidat další zvíře. A to sice žirafu. Já tady mám tu žirafu postavenou z kostek, z toho setu té chaty na stromě. A pak tady mám ještě jednu žirafu, což je vlastně jedna samostatná kostka. Nicméně pochází z LEGO Friends. A já se tak trošku nemůžu rozhodnout, která z nich se do té zoo víc hodí. Zatím žádné z kostek postavené zvířata nemáme. Jsou tam vyloženě samé dedikované kostky, ať už panter, ať už je to medvěd, ať už je to slon. Je to jedna kostka, je to to zvíře. Jo? Což by nahrávalo tomu, že bychom použili tady tu žirafku z Friends. A jsem tomu víc nakloněn, přiznám se. Jediné, co mi na ní trošku vadí, jsou ty oči, které vyloženě vypadají hrozně, jsou takový, no je to prostě LEGO Friends, no je to takový nepřirozený dětský, ale asi se mi to líbí víc a budu rád, když mě napíšete do komentáře svůj názor, jestli se mnou souhlasíte, nebo jestli si myslíte, že tady ta žirafa postavená z kostek je výrazně lepší a měl bych tam dát spíš tu. No a já se do příště zamyslím, jestli třeba tu savanu ještě nerozšíříme. Určitě tam chci ještě dát nějaký strom, určitě tam chci dát něco tady dopředu, no. Máme spoustu práce a to ještě furt nevíte, co všecko ta Týna v tom zoo nadělala za neplechu. No hele, dávám ty záběry zoo na závěr. No a příště se máme na co těšit.